Svobodová. Není. Paní učitelka, matikářka, která s námi vládla 4 roky, Radka Cíkorová. Zástupce třídy Ladislav Svoboda. Děkujeme za jeho nezapomenutelné rady do života. Gratuluji a děkujeme. Pašte si toho. A to nejlepší nakonec. Chtěli bychom poděkovat paní třídní učitelce Janě Robošové za trpělivou péči o naši třídu, která se zpočátku zdála jako nesourodá klupa primát. Ale někteří možná dosáhli vyššího vývojového stupně. Nyní bychom chtěli zvat třídu 3. B, aby se nastoupila ke slavnostnímu pasování, včetně jejich pana učitele. Ještě paní učitelku Robošovou. Ta se zde zapomněla někde. Thank you.
Prosíme, abyste této třídě popřáli hodně štěstí a drželi jim hlas. Děkujeme za pozornost. Částku nevím, ale asi jo, jestli máš nějaké. Ti dám kolovej. O, děkuju. Kolu nemusím. To já si dám. Tak dobrý den a ahoj.
My jsme třída čtvrtáce, jak už asi všichni víte. A nic moc nečekejte, protože...